Gigantické plošné výkony se systémem. Až 16 hektarů zpracované půdy za hodinu při 12-metrové pracovní šířce záběru a rychlosti jízdy do 15 km za hodinu. Systémový nosič Gigant od firmy Lemken to umožňuje. Za systémovým nosičem mohou být zavěšena 2 sekce nářadí, buď s pracovní šířkou 4, 5 nebo 6 metrů. Je možné zvolit pracovní nářadí pro nejlepší zpracování půdy, které může firma Lemken nabídnout. Krátké diskové brány Rubín, kombinace pro přípravu seťového lože Kompaktor, dvounosníkový kypřič Smaragd a nově krátké diskové brány Heliodor. Všechny tyto stroje mohou být střídavě používány na rámu Gigantu. Jinými slovy, maximální výkonnost a nejvyšší kvalita práce se systémovým nosičem Gigant. Nejdůležitější společné vlastnosti nové generace tažených systémových nosičů. Na každý nosič Gigant je možné zavěsit 2 sekce nářadí, které leží za kolem nápravy. Tak se pracovní nářadí pohybuje díky novodobé konstrukci rámu vždy paralelně, jedno vedle druhého. O optimální kopírování terénu každého jednotlivého nářadí se stará vyrovnávání výkyvů na obou tříbodových závěsech. To garantuje při nerovnosti půdy, hlubokých jízdních stopách a nerovném terénu rovnoměrnou a úplnou kvalitu práce s přesným hloubkovým vedením po celé pracovní šířce. Hydraulikou tandemového rámu se dá, například na těžkých půdách, měnit hmotnost na pracovní nářadí. Každé pole nářadí může pracovat také samostatně ve spojení s traktorem bez systémového nosiče. Kde jsou rozdíly mezi menším Gigantem 10 a Gigantem 12? Díky menší šířce je menší Gigant 10 lehčí a vystačí bez dodatečného transportního a opěrného kola v zadní části. S traktory do 400 koní může být Gigant kombinován s krátkými diskovými bránami Rubín s 8 metry pracovní šířky, s kombinací pro přípravu seťového lože Kompaktor a kypřičem Smaragd s 8 nebo 10 metry pracovní šířky záběru, stejně jako vývojově nejmladší kombinace s novými lehkými krátkými diskovými bránami Heliodor v pracovní šířce 12 metrů. Heliodor je výjimka. Díky nižší hmotnosti může být bez problému spojen s menším systémovým nosičem. Když je sklopený, nepřekračuje u všech menších verzí Gigantu transportní šířka 3 metry a transportní výška 4 metry. Novou značkou mezi systémovými nosiči je Gigant 12. Je koncipován výhradně pro pracovní šířky 10 a 12 metrů. Na něj mohou být podle volby zavěšeny 2 5 nebo 6 metrové Rubíny, Kompaktory nebo Smaragdy. Jsou k tomu nutné traktory od 400 koňských sil. Oba jsou vybaveny 600 nebo 800 mm širokými pneumatikami, takže jsou i přes vysokou hmotnost co nejšetrnější k půdě. Dodatečně může být systémový nosič na souvrati podepřen 3. kolem, které je usazené za pracovním nářadím a plní opěrnou funkci. Toto kolo je využíváno i při transportu, aby nebyla překročena maximální povolená hmotnost na nápravu. Pro transport po veřejných komunikacích je třeba si vyžádat v zemích Evropské unie povolení, protože transportní šířky Gigantu 12 jsou mezi 3,5 až 4 metry. Ať už krátké diskové brány, kombinace pro přípravu seťového lože nebo kypřič, veškerá pracovní nářadí jsou vyměnitelná i u Gigantu 12. Obě pracovní pole mohou být odpojena a použita se 2 menšími traktory pro samostatný provoz. Staženými systémovými nosiči Gigant nabízí firma Lemken velkým zemědělským podnikům koncept strojů se silným výkonem na nejvyšší úrovni, který je charakterizován enormní flexibilitou. Při nejvyšším plošném výkonu je možné realizovat různé pracovní záběry s jediným systémovým nosičem. Na jaře může být Gigant využit k přípravě seťového lože s Kompaktorem. S
krátkými diskovými bránami pracuje tentýž systémový nosič při prvním povrchovém zpracování strniště přímo za kombajnem a potom, po vzejití semen plevelů a výdrolů z obilí, přebírá Gigant s diskovým kypřičem Smaragd hluboké zpracování strniště. Díky vícenásobnému využití je systémový nosič Gigant na velkých plochách vhodnou investicí, která se vyplatí.